dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji uctivě. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, děkuji vám uctivě, protože tohle je naše poslední vidění se před vánočními svátky. Dovolte mi, abych vám popřál co nejhezčí prožití Vánoc. Já sám osobně považuji za nejdůležitější štědrovečerní večeři. Já považuji za důležitou každou večeři, ale štědrovečerní obzvlášť. Pokud budete mít dobrou večeři, je to ještě lepší. Pokud nebudete sami, ale s někým, je to ještě lepší. Pokud budete s někým, s kým si dokonce budete rozumět a budete rádi, že se vidíte, je to ještě lepší. A budou-li ti, s kterými budete dokonce mít smysl pro srandu a bude-li s nima sranda, je to nejlepší štědrovečerní večeře. To bych vám všem ze srdce přál. A teďko, dámy a pánové, se podíváme na moji otázku. Já jsem dal takovou vánoční. Máte už dárek pro milenku nebo pro milence? A odpověď máme 22% ano, 70% ne a já mám nejradši tyhle, ty třetí, 8% neví. To si představuju, jak to vyplňuje. Mám, nevím. No, jinak bych chtěl říct, že z hlediska statistických dat hlasovalo teda přes 1000 lidí, ale zajímavý je, že nejvíc dárky pro milence kupují středoškoláci a zejména ženy. Čili středoškolačky jsou velmi intenzivní v nakupování dárků pro milence. Je dobrý mít jako milenku středoškolačku, protože se můžete těšit na hezký svátky. No a my jsme se snažili taky trošku přispět malým dárkem, takže jsme vyhlásili, jak možná víte, takovou loterii na vstupenku na toto natáčení a výtěžek z toho chceme dát nadaci Emil, která podporuje sportování handicapovaných dětí. No a to losování, prosím vás, uděláme řádně. Vstupenky máme připravený, jsou dvě dokonce. Máme tady pana notáře, tamhle v první řadě, dobrý den. Je to pravej notář, můžete si to pak ověřit. A my bychom teďko za účasti pana notáře vylosovali tedy výherce té loterie, v který jsme vybrali nějaký peníze a to prozradím, až vylosujeme výherce. Výherce vylosujeme tak, že tři lidi vylosují číslo a to číslo v pořadí potom určí, kdo byl ten, podle pořadového čísla, kdo je ten výherce, že jo? Když tak byste mohli jít vedle mě, pane Bokůvko, a by bylo vidět, že to děláme řádně a poctivě, protože Češi losovačkám nevěří, já se jim nedivím. No, ale takže zahájíme to jak? Lidi mají obálky nějaký. Já rozdám obálky. Vy rozdáte taky, prosím, rozdejte. V těch obálkách je 9 čísel v každý a my potřebujeme, abyste nám vytáhla jedno. Druhou obálku dáte někomu jinému. Tak a třetí obálku ještě někomu. Jo, dáte to panu Vodvárkovi. Bacha, ne, to by mohl mít notář námitku někomu jiným. Pane Vodvárko, nic vezlím, ale jako já pak nebudu poslouchat, že jsme se spolu domlouvali, jako. No. A teď, kdybyste nám vytáhla jedno číslo, ukažte ho, je to dvojka, ukažte ho, prosím vás, na kameru, nebo budem podezřelý, což bych nepřežil. Je to dvojka. Ano, tam je pětka, čili 2, 5 a třetí číslo, prosím, 3. Čili je to číslo 253, my se podíváme tady do našich seznamů, kdo je ten výherce. Takže 253. A ten vyhrává? Pan David Kos. Pan David Kos vyhrává dvě vstupenky na 9. ledna. Pane Kos, máte je tady, děkujeme, že jste se účastnil loterie. A výtěžek z loterie za tuto vstupenku je 38 650, který dovolte, abych předal Janě Procházkové, prosím, naší ředitelce nadace Emil. Jano. Tak, děkujeme, to je náš dárek Emilovi. To je náš dárek Emilovi, prosím. Dobrý večer, já bych vám chtěla všem moc poděkovat za tenhle vánoční dárek. Jak s těmi penězi bude naloženo, se můžete podívat na facebookové stránky Nadačního fondu Emil.
A abyste si udělali představu, jak handicapované děti mohou sportovat, chtěla bych vás pozvat na ročník Emil Open, což jsou evropské hry handicapované mládeže, které budou z kraje června v Brně. A určitě buď nám můžete přijít pomoct jako dobrovolník, nebo minimálně přijďte fandit. Děti jsou skvělí a určitě jim nebudete tleskat ani fandit z lítosti, ale protože jsou prostě nejlepší a pokořují vlastní rekordy. Takže ještě jednou děkujeme. My taky. Jana Procházková, děkujeme. Tak.